Děkujeme, dámy a pánové, jsem rád, že se s námi zatančíte a věřte tomu, že si myslím, že právě teď přišel takový ten čas, aby prostě to další věc je taková, to poznáte, jak jsme to začali, tak to poznáte, že ta je věnovaná plně takovým dětám, že se hovoří hodně. Němečně, prakticky tam časem hovoří pořád, jen. A to, že ten Karel, to, že ten Pavel je neustále v Rakousku nebo v Německu, nebo ve Švýcarsku, protože nádherný kroužou, nádherný že nádherný zpátky, tak se nádherný jodnuje. A věřte tomu, že si ho tam pokud zvol, na soubě, že jodnová soubě, který tam jsou pokud, a oni do párky